Pozor, start! Kateřina Zubíková, věk 20 let. SDH Jablunka, okres Vsetín. Zlínský kraj. Kategorie jednotky je PO2. V jednotce má dvojka. U hasičů je celkem 4 roky. V letošním roce má odjeto celkem 5 soutěží tohoto typu. Trénuje jedenkrát týdně. Pojď, pěkně ti to jde, pěkně. Na prvním místě, takže se máme dneska na co těšit. Jako nejtěžší disciplínu bariéru. Zkus tu pravou ještě utáhnout. No, tady právě nejde. No, tak dobré. A teď Tak pěkně, a teď už pojedeš, Kači. Pojď. Pěkně. No, tak když půjdeš, tak dobré. Hezky jdeš. Ty chlapi by mohli závidět. Vydej si tu pravou. Alešky mi závidí, jako pěkně zdá. Výborně, pojď. Tam se? Už bude, ještě kousek. Pojď ještě 2 metry. Pěkné, Kači, pojď. Co, nezakopáš? Tam. Dneska koncovky do nácpí. Jdeš o tou budovu pěkně. Čekni to jde, pojď. Pojď. Dobře. Pěkně, Kači, pěkně. Jde ti to. Do spodu. Tak. Dobře. Tak. Katka na třetím úseku skoro finišuje. Poslední 10 cm. Ještě jedna rána a pokračuje do dalšího stanoviště. Pojď, pěkný čas máš. Hezký, Kači. Pojď, pěkně po jedné. Pěkně jdeš. A rozběhni to. Pojď, Kači. Pod paže a pojď popředu. Pěkně, pojď. Pojď. Odlož Pěkně polož. Dobré. A val, pojď. Kateřina zdolává poslední disciplínu. Níž. Tak. Pojď, pěkně jdeš, pěkně. Vytáhni se venek, na kolena a pojď. Pojď. Do cíle, pojď. Běž. Pěkně. Val. Kateřina Zubíková právě proběhla cílem v čase 3 minuty 30 sekund 84. Šikulka.